Děkuju. Děkuju za pozvání, děkuju, že jste přišli. A musím hned úvodem zdůraznit, že si uvědomuju riskantnost téhle přednášky. No, v době teroristických útoků, v době dvou souběžně probíhajících válek je velmi odvážný mluvit o pacifismu, nenásilí, notabene o anarchopacifismu. A přesto se o něco takového chci pokusit, a to v souvislosti s myslitelem, jehož jméno tady již zaznělo, s Petrem Chelčickým. No, Petr Chelčický je jedna z klíčových figur husitského hnutí a vůbec vlastně téhle první vlny reformace. A na tom je pozoruhodný to, že to v podstatě všichni byli sousedé z jižních Čech. Že když si vezmeme Jana Žižku z Trocnova, Jana z Husy a Petra Chelčického, tak to jsou všechno lidi, kteří od sebe, nejenom, že to byli současníci, ale dělilo je od sebe pár kilometrů. Trocnov, Husinec i Chelčice jsou opravdu velmi blízko a přitom bychom si stěží mohli představit dva tak protikladný charaktery, jako byl Jan Žižka, největší český válečník, a Petr Chelčický, vlastně největší český pacifista a zakladatel evropského pacifismu. A v kontextu té husitské reformace je pozoruhodný, že právě Chelčický vedl s ostatními husitskými mistry a radikálními kněžími polemiku právě o povahu reformace. Zda má být násilná, nebo zda má jít jenom vlastně argumentací a slovem. A v tomhle ohledu vlastně Chelčický velmi jednoznačně zastáncem toho mírového programu nenásilí, na kterým vlastně staví svoje pojetí křesťanské víry. Takže mi přijde, že je pozoruhodnej ve svým jakoby dobovým kontextu a vlastně skrze Tolstého, který ho oslavil ve svém spise Království boží v nás a vyzdvihl ho jako jedno z největších evropských myslitelů, skrze Tolstého přes Gandhiho, Martina Luthera Kinga, Mandelu, se vine ta linie, která podle mého názoru začíná u Chelčický. Samozřejmě máme další renesanční pacifisty jako Erasmus Rotterdamský a další, ale to všechno přichází až třeba několik desítek let po Chelčický. Tady je třeba vysvětlit jednu věc hned na úvod, jak je možné vůbec spojovat Petra Chelčického, středověkého myslitele, s anarchismem nebo s anarchopacifismem. Když bych měl tohle ten pokus nějak legitimizovat, mohl bych připomenout slova Karla Kautského, který ve své knize For Läufer des Neueren Sozialismus věnuje celou jednu kapitolu Petru Chelčickému a moravským bratrům. Přičemž o Chelčickém říká, že Chelčický byl komunista v primitivním křesťanském smyslu. To znamená, že rovnost ve společnosti podle něj neměla být nastolena válkou nebo nějakým donucením. Měla být spíše nastolena jakoby za zády státu, nikoli státními mocenskými prostředky. A o kus dál Kautský prohlašuje, že ten Chelčického komunismus měl vlastně anarchistickou povahu. A já bych se na úvod téhle přednášky rád zamyslel právě nad tím Chelčického anarchismem a chtěl bych ho situovat do kontextu středověkého myšlení.
A to nikoli proto, abych utekl od současných problémů, ale spíše proto, abych ukázal, že možná dnes v rámci našich vášnivých politických polemik opakujeme polemiky, které probíhaly už ve středověku. A že nám ty středověké polemiky možná pomohou lépe pochopit ty výzvy, problémy, kterým dnes čelíme. Takže když se podíváme na myšlení Petra Chelčického v tom středověkém kontextu, myslím si, že ho charakterizuje jedna vlastně jednoduchá, ale zásadní distinkce. A to je distinkce mezi dvěma sférami společnosti. Sférou milosti a sférou moci. A troufám si tvrdit, že Chelčického hlavní intelektuální výkon a jakási přísnost celého jeho myšlení spočívá v tom, že tuhle distinkci drží opravdu do důsledku. A snaží se ukázat propast mezi sférou milosti a sférou moci. Sféra moci je pro něj vlastně sférou státní, společenské sféry, která chce pečovat o hmotné statky, která chce udržet nějakou společenskou hierarchii, ale také svými prostředky chce udržet také mír. Když Chelčický hovoří o moci, připomíná, že její podstatou je vlastně jakási psychologická nebo psychická kvalita a tou je strach. No, moc a strach jdou ruku v ruce, nebo by se dalo říci, že strach je podmínkou možnosti moci. Protože máme strach, neloupíme, nevraždíme, dodržujeme zákony. Čili moc předpokládá strach obyvatel, občanů společnosti, který je nutí k tomu, aby dodržovali zákony, aby respektovali společenské hierarchie, aby žili jako slušní lidé. Protože je mezi lidmi mnoho takových, kteří by to jinak nedělali, kteří by z žádného jiného důvodu vlastně nedodržovali nejenom zákony, ale jakýkoliv elementární ohled na druhé lidi. A od této sféry moci odlišuje Chelčický sféru milosti. V tom slově milost vlastně slyšíme celé to množství významů, které tady Chelčický nechává rozeznít. Milost znamená odpuštění v tom smyslu panovnické milosti. Milost znamená také lásku. A tím už se dostáváme k jejímu vnitřnímu motivu, k jejímu vnitřnímu hybateli, a to je právě ta již zmiňovaná láska. Čili ti, kdo žijí podle milosti, říká Chelčický, žijí z jakéhosi vnitřního nadbytku a druhé neokrádají, nevraždí, nikoli proto, že jim to zakazují zákony, ale proto, že k tomu vede ta láska, která je základním principem jejich života. No, tohle by bylo docela srozumitelné a vlastně se můžeme ptát, co je na tom tak skandálního, nebo přinejmenším ve středověkém kontextu skandálního. No, skandální je na tom to, že tímhle ostrým antagonismem moci a milosti se Chelčický staví do opozice vůči svatému Augustinovi, který ve svém slavném spise De Civitate Dei rozvíjí koncepci míru, která vlastně předpokládá a vyžaduje propojení sféry moci a sféry milosti. Pro něj je jakýmsi modelem křesťanského panovníka Konstantin, císař Konstantin, který vlastně nejenom bojuje proti nepřátelům, ale také dokáže zločince přísně potrestat. Je to vlastně jakási
patriarchální figura dobrého otce, který čelí zlu pomocí trestu, ale také je připraven proti nepřátelům jeho státu nebo rodiny tvrdě bojovat. A vlastně u svatého Augustína nacházíme koncepci míru, která vychází z hluboké traumatické zkušenosti. Připomeňme si, že na samém počátku De Civitate Dei svatý Augustin zmiňuje tu traumatickou událost dobytí Říma vlastně kmeny krále Alaricha. To věčné město bylo poraženo, vypleněno nějakými špatně oblečenými nekulturními vandráky. Pro vzdělaného Římana to bylo nepochybně něco děsivého, nemyslitelného. A vlastně Augustin se snaží pochopit, jak k něčemu takovému mohlo dojít, a ve světle téhle historické události předkládá svoji koncepci míru. Ta koncepce míru je pozoruhodná, protože vlastně ukazuje, že mír je nezbytným předpokladem jakékoliv lidské činnosti. Augustin tam má tu krásnou pasáž, kde říká, dobře, je tlupa loupežníků, kteří zabíjejí a okrádají své spoluobčany. Ale i tahle tlupa loupežníků nějaký mír potřebuje. Potřebuje mír alespoň ve smyslu schopnosti se domluvit, poslouchat svého vůdce, spolupracovat, jednat organizovaně. Alespoň v tomhle smyslu potřebuje schopnost žít v míru. Dobře, říká Augustín, můžeme jít ještě dále a říci, je tady osamocený loupežník, který už se nesnese ani s těmi ostatními loupežníky, ale i on má ženu a děti, ke kterým se po práci rád vrátí a potřebuje to zázemí, aby mohl dobře loupit. Bez toho zázemí by ztratil smysl života, takže alespoň v rámci toho rodinného krbu potřebuje nějaký mír. Nechť, říká Augustín, pojďme ještě o kus dál, představme si úplného solitéra, někoho, kdo žije zcela osamoceně, ale i on potřebuje alespoň elementární mír pro svůj život, a to je mír ve smyslu míru mezi tělem a duší. Jeho tělo musí fungovat efektivně, aby byl dobrým loupežníkem. Jo? A tímhle způsobem chce Augustín ukázat, že mír je nějaká nezbytná podmínka k tomu, aby cokoliv mohlo vůbec žít. A vedle toho rozvíjí tu slavnou koncepci obce boží, která dosáhne skutečného míru. Ale to, co tady chci vyzdvihnout, je právě vlastně ta základní Augustinova myšlenka, která se potom hluboce promítla do patristické a scholastické filozofie a vlastně celkově křesťanské filozofie, která vychází z toho, že dobrý člověk musí být schopen spojit moc a lásku. Musí být schopen kombinovat moc a milost, a pokud to nedělá, tak to není dobrý člověk, přinejmenším v tom patriarchálním slova smyslu. A můžeme si tady představit přesně tu situaci, kdy by otec rezignoval na svoji povinnost bránit svoji ženu, svoje děti před nějakým nebezpečím. Ale s tím se u Augustína spojuje i potřeba chránit je před zlem, třeba i pomocí tělesných trestů. No, to je vlastně jeho povinnost, v zájmu dobra, v zájmu obecného dobra, ale také v zájmu spásy duší jeho blízkých. A jestliže proti někomu Petr Chelčický vystupuje skutečně nesmiřitelně, tak je to právě ta postava a autorita svatého Augustina. A Chelčický, dá se říci, ve svých hlavních spisech ukazuje, že
je třeba dělat pravý opak. Je třeba přísně rozlišovat ty dvě sféry moci a milosti, pokud někdo chce tvrdit, že je dobrým křesťanem, že žije podle lásky a že vlastně v tomhle smyslu následuje učení Ježíše Krista. Takže tady máme před sebou středověkou polemiku, která, troufám si tvrdit, i v dnešní době představuje nějakou výzvu, protože vlastně Chelčický ukazuje, že skutečný křesťan žije jen a pouze podle milosti. A to znamená, podle jeho názoru, připravenost trpět, připravenost k oběti. Je to spojeno s odvahou nebránit se a Chelčický skutečně jde tak daleko, že požaduje, aby ten, kdo žije podle milosti, nezasáhl ani v případě, že mu kradou majetek, znásilňují ženu nebo zabíjejí děti. No, v kontextu toho, co se dnes děje ve světě, velmi dobře chápeme radikálnost téhle myšlenky a radikálnost tohohle požadavku. No, je to vlastně pozice, která je svým způsobem šílená v tom svém národu. A přitom to vychází z velmi jednoduché a ostré konceptuální distinkce mezi mocí a milostí. Ale na druhé straně si myslím, že Chelčický má jakousi vnitřní přesvědčivost a vlastně hlubokou opodstatněnost v rámci té své koncepce, která se dobře ukáže, když se na to podíváme z perspektivy pedagogiky nebo z perspektivy psychologické. Když říká, jak chcete někoho naučit lásce, jak chcete někoho naučit žít podle principu lásky tělesnými tresty, no, bytím, to sotva. Tady funguje jenom vlastní příklad, který dokáže druhé strhnout, zaujmout, přivést je na cestu, kterou jim svým příkladem ukazujete. Jo? A tady vlastně vidíme dvě zcela odlišná pojetí politiky, ale také dvě zcela odlišná pojetí pedagogiky. Na jedné straně stojí ten patriarchální, paternalistický Augustin, který má obrovský kus pravdy. Ta jeho pozice je, myslím, hluboce srozumitelná. A na druhé straně stojí Chelčický, který na první pohled působí jako snílek nebo dokonce jako blázen v tom svém požadavku, že skutečný křesťan má žít jen a pouze podle lásky, nikoli podle principu milosti, ale ta jeho pozice se ukazuje jako velmi silná právě tam, kde jde o to druhé přivést ke skutečné změně života, k nějakému vnitřnímu obratu. A myslím si, že tohle je přesně konflikt nebo polemika, kterou filozofové milují, kde je velmi těžké nějak argumentačně jednu pozici vyvrátit a druhou obhájit. Tady máme proti sobě dvě koncepce, které jsou vlastně extrémní a je ve finále těžké nebo dokonce nemožné argumentačně jednu z nich definitivně vyvrátit nebo naopak obhájit. A ve finále se každý vlastně musíme rozhodnout, kam nás srdce táhne. Je to podobné napětí jako mezi platonismem nebo aristotelismem. No? Kdo se cítí víc jako platonik nebo víc jako aristotelik. Takže tohle je vlastně středověká polemika, která nepochybně měla teologické důvody, teologické zázemí, ale má obrovský dosah, jak ještě uvidíme, i na chápání politiky, pedagogiky nebo psychologie. Ovšem musím tady zdůraznit jednu věc. Když
Chelčický kritizuje fungování moci, když vlastně spojuje moc se státem a zaujímá vůči ní odstup, rozhodně přitom nezaujímá nějaké naivní stanovisko. Naopak je si velmi dobře vědom, že ta sféra moci je důležitá a že bez ní by naprostá většina společností nemohla vůbec existovat, možná dokonce žádné společnosti v tom světě, jak ho známe. A to proto, že moc je pro něj spojená s obecným dobrem. To je pojem, který Chelčický používá opakovaně a myslím si, že je velmi ilustrativní a velmi výmluvný. Když říká, moc slouží obecnému dobru. Právě tomu, aby se lidé vzájemně nevraždili, neokrádali, aby byl v obci alespoň nějaký pořádek, klid a mír. Čili chtít moc jen tak vyhodit oknem by znamenalo obětovat také obecné dobro. Pokud bychom neměli něco lepšího, něco, co by se dalo proti moci, proti té světské moci, postavit do protikladu. A tohle, myslím, ukazuje, že Chelčický je schopen uvažovat o moci velmi diferencovaným způsobem a také způsobem, který předběhl jeho dobu. Vlastně si myslím, že zapomínáme na to, jak pionierským, novátorským myslitelem tady Chelčický byl. On o moci neuvažuje vlastně tím klasickým způsobem, kde je moc spojená s svým politickým reprezentantem, králem nebo státníkem, ale chápe ji skutečně abstraktně, chápe ji způsobem, který až o 80 let později rozvinul a promyslel Nikola Machiavelli ve svém Vladaři a dalších spisech. Chelčický už dávno před Machiavellim dokázal chápat moc jako abstraktní, neosobní systém fungování státu, který slouží k udržování veřejného dobra, bez ohledu na jeho partikulární reprezentanty. Tohle si myslím, že je vlastně revoluční myšlenka, která ještě dnes rezonuje například u Michela Foucaulta a dalších dnešních autorů. A Chelčický byl schopen nejenom to, co promyslel Machiavelli, vlastně vyložit stejně diferencovaně, ale zároveň dokázal od té sféry moci udržet kritický odstup. A jedna z tezí té mé dnešní přednášky spočívá v tom, že právě proto, že Chelčický zaujal kritický odstup od sféry moci, tak ji mohl spatřit takovou, jaká je. No právě proto, že tolik bazíroval na konceptuálním rozdílu mezi sférou moci a milosti, dokázal moc a její fungování pochopit jakýmsi protosociologickým způsobem. Můžeme se podívat třeba na druhý díl Chelčického slavného spisu Sieť věry pravé, kde Chelčický vlastně nabízí jakýsi sociologický, v uvozovkách sociologický pohled na fungování středověké společnosti, včetně její stratifikace, včetně fungování měst, obchodu, a domnívám se, že se mu to mohlo podařit právě proto, že od toho běžného života středověké společnosti nebo jakékoliv jiné společnosti dokázal zaujmout kritický odstup a dívat se na ně zvnějšku, právě z té perspektivy, která se mu otevírá skrze sféru milosti. A vlastně v tomhle ohledu byl neuvěřitelně důsledný, a to způsobem, který by vlastně otřásl i dalším významným myslitelem politična
a politické moci, kterým je Carl Schmitt. No, Carl Schmitt je autor, který se proslavil tou slavnou definicí politického nepřítele a vlastně definováním politična skrze postavu nepřítele. A v téhle souvislosti Schmitt konstatuje, že navzdory vší rétorice o křesťanské lásce žádný křesťanský panovník nikdy nepřistoupil nebo vůbec nepřišel na myšlenku, že by ve jménu křesťanské lásky bylo dobré nechat Evropu Saracenu a přestat se bránit. No, to se plete, protože nečetl Chelčického. Chelčický by před tímhle necouvnul. No, Chelčický je tady důsledný a říká, křesťané, pokud jsou to křesťané a žijí podle principu milosti, tak by neměli sahat k prostředku moci, k násilí a uvádí přitom příklad těch prvních křesťanských komunit, které skutečně žily v područí římské moci a podrobovaly se jejímu násilí. Takže Chelčický je autor, který i v téhle souvislosti vlastně jde do extrému, ale má k tomu dobré důvody. Má k tomu důvody, které podle mého názoru vlastně spočívají v tom jejich heuristickém významu. Tedy, že nám ukazují, kdo jsme. My, kteří žijeme v zajetí moci, kteří žijeme vlastně ve společnosti, již jde o společné dobro, o obecné dobro. A připadá nám to jako něco nevyhnutelného, samozřejmého. Ale Chelčický ukazuje, že to tak nevyhnutelný a samozřejmý není a že je tady jakási alternativa. A z perspektivy téhle alternativy nám vlastně umožňuje poznat nás sami a fungování naší společnosti. Nebo jakékoliv společnosti, která stojí na principech moci. Proto vlastně jedno z témat toho dnešního povídání je právě nenásilí a pacifismus jako princip sebepoznání. No, tady nejde ani tak o to chtít okamžitě realizovat do důsledku ty chelčického principy a začít žít v malých zemědělských komunitách, tak jak to Chelčický požadoval, ale spíše si uvědomit ten konceptuální dosah jeho myšlení a to, co nám vlastně všechno otevírá, no, jaký nový pohledy na nás samotný se nám tady u Chelčického nabízejí. A v téhle souvislosti, abych jenom dokreslil tu efektivitu jeho způsobu myšlení, v téhle souvislosti se nabízí třeba ten slavný traktát o trojím lidu, kde Chelčický rozlišuje tři společenské vrstvy v rámci středověké společnosti. Jsou to tedy páni, ta světská moc, duchovní a vlastně nevolníci nebo lidé robotující. A v rámci tohohle rozlišení zastává názor, že to vykořisťování rolníků je hluboce nespravedlivé, neoprávněné. No, takže vlastně vidíme, že ta perspektiva milosti, která mu umožňuje kriticky vidět středověkou společnost, mu umožňuje říci něco, co v té době bylo nemyslitelné. No, odmítnout, nebo minimálně velmi radikální, odmítnout sociální hierarchii, odmítnout tuhle hlubokou sociální nerovnost ve jménu jakési spolupráce nebo toho, co by možná anarchističtí myslitelé označili jako vzájemnou pomoc, vzájemnou součinnost všech složek obyvatelstva. A zase další motiv, který se tady objevuje, je odmítnutí trestu smrti. No, považte, ve středověké společnosti Chelčický odmítá trest smrti a nejspíše by šel tak daleko, že by odmítl jakýkoliv trest, protože to vyplývá právě z logiky toho principu milosti.
kdy Chelčický tvrdí, každý, kdo žije podle principu milosti, se zříká používání násilí. A to nejenom násilí fyzického, ale také násilí právního. Čili to předpokládá, a Chelčický to říká zcela explicitně, připravenost nebránit se ani u soudu, nedomáhat se spravedlnosti u světských institucí a místo toho se obrnit, jak říká Chelčický, trpělivostí. Ta je pro něj vlastně základním předpokladem života podle milosti. Chápeme dobře proč, protože kdo by chtěl ochranu, kdo by chtěl, aby jeho život a jeho majetek byl nějakým způsobem chráněn, musí žít ve městě, musí žít ve státě, musí žít ve sféře, kde fungují zákony, kde se lze nějak domoci spravedlnosti, ale také je potom třeba dodržovat ty zákony a pravidla. Takže ta základní vlastně pointa Chelčického koncepce je, nezbytnou součástí života podle milosti je připravenost k utrpení, připravenost k oběti, všechno to, co Chelčický nazývá trpělivostí. Tohle je v kostce toho Chelčického vlastně myšlení společnosti, myšlení, které, myslím, ve své době bylo nepochybně revoluční a anarchistické, ale v rámci téhle té přednášky bych se především chtěl pokusit ukázat potenciál Chelčického myšlení pro dnešní dobu a vlastně ho postavit do souvislosti s anarchopacifismem, s současným anarchismem a ukázat nejenom, co Chelčický může těmto směrům nabídnout, ale také naopak, co lze z těchto směrů vzít k tomu, abychom Chelčického myšlenky posunuli dál, dali je do nějakého nového kontextu a vlastně je tímhle způsobem obohatili nebo, chcete-li, dekonstruovali. A pokud jde o vlastně anarchismus tak, jak ho známe, který je spojený s jménem Petra Kropotkina a dalších myslitelů, tak tam je velmi důležitý pojem vzájemné pomoci. No zase, to je klíčový koncept anarchistické etiky, který vychází z přesvědčení, že principem lidské společnosti nemá být soutěžení, soupeření s druhými, ale naopak spolupráce a samotná ta vzájemná pomoc, tak jak ji chápou anarchisti, je vlastně aktivitou, která osvobozuje celou společnost, která nezakládá dluhy, která ruší společenské hierarchie. A to na rozdíl třeba i od nějaké dobročinnosti jo, nebo milosrdenství v běžném slova smyslu, které pořád udržují nějakou nadřazenost toho, kdo dává, nad tím, kdo bere. Jo, zatímco anarchistický koncept vzájemné pomoci vychází z důsledné rovnosti všech zúčastněných, ať už člověk přispívá k tomu společnému dobru, čímkoliv, co zrovna je schopen. No. A když tedy se bavíme o specifičnosti anarchopacifismu, tak to spočívá právě v tom, že odmítá násilí. Zatímco mainstreamový anarchismus už od 19. století násilí ne vyžadoval, ale přinejmenším přijímal. Jo, máme spojené anarchisty s pumovými útoky, s terorismem vlastně. Teror byl přijatelným prostředkem šíření anarchistických myšlenek a i dnes anarchističtí myslitelé jako Uri Gordon, no,
nebo Chantal Grey mají problém vůbec s pojmem nenásilí a pacifismu a tvrdí, že vlastně anarchismus není slučitelný s nenásilím. Přestože připouštějí, že anarchopacifismus je nějakou důležitou odnoží té anarchistické myšlenkové soustavy. Takže když se podíváme na anarchopacifismus, na celou tu tradici, která jde právě od Chelčického přes Tolstého, D.H. Thoreaua, Gandhiho, Mandelu nebo Martina Luthera Kinga, vidíme, že je to jakási politika nenásilí, nenásilného odporu vůči moci, občanské neposlušnosti. Je to myšlení, které má obrovský potenciál pro antikolonialistické myšlení a pro ekologické myšlení. Jo, stačí se jenom podívat na Gandhiho protesty, například slaný pochod. Takže v tomhle ohledu nemám nejmenších pochyb o tom, že anarchopacifismus má co nabídnout i v dnešní době, a to právě proto, že je schopen v rámci konkrétní a velmi efektivní politické akce vzdorovat moci nenásilnými prostředky. A v téhle souvislosti je podle mého názoru velmi nosná Chelčického neontologická argumentace, kdy on vlastně jako hlavní argument uvádí příklad. No, je to příklad, takhle žili prvotní křesťané, takhle žili první křesťanské komunity, tudíž tak lze žít. No, je to dokázáno tím, že už to někdo vyzkoušel. A čili vlastně v tomhle ohledu je Chelčický nefilozof. No, on se ve finále více spoléhá na ten osobní příklad, jak ostatně vyplývá i z základního principu toho režimu milosti, který vlastně svádí k následování skrze osobní vzor. Všem, když se podíváme na současný pacifismus, anebo tu myšlenku pacifismu v kontextu anarchistickém, uvidíme, že to není zdaleka tak jednoduché, protože přinejmenším významní anarchističtí myslitelé mají s pacifismem a nenásilím problém. No, můžeme si připomenout Chantal Grey, která ve své knize Anarchismus po Deleuzovi mluví o counterviolence a pacifismu se zcela vyhýbá. Čili ta politická strategie anarchismu je podle ní postavená na protinásilí, vzdoru vůči moci. Uri Gordon v knize Anarchism Here and Now tvrdí, že anarchismus a pacifismus nejsou slučitelné. Anarchismus podle něj nemůže stát na pacifistických základech, přestože anarchopacifismus představuje jednu z důležitých součástí anarchistické teorie a praxe. Čili vidíme, že významní anarchističtí myslitelé mají s anarchopacifismem nebo s pacifismem dost vážný problém. Můžeme se také podívat na poslední knihu Judith Butler, která v knize The Force of Nonviolence odsuzuje koncept pacifismu jako individualistický a založený na jakémsi niterném etickém postoji, zatímco ona upřednostňuje kolektivní vidění, sociální teorie a praxe. Ovšem, moje námitka by tady byla, že Judith Butler zcela opomíjí právě Petra Chelčického a další pacifisty, kteří se méně odvolávají na nějakou niternou výtečnost a spíše o tom režimu milosti a lásky uvažují od samého počátku v kolektivistickém duchu. Jo, pro Chelčického je vlastně nemožné si představit izolovaného křesťana ve zcela pohanské společnosti. On od samého počátku zdůrazňuje význam komunity. Jo? A celá ta myšlenka režimu moci je postavená na tom, že to je nějaká malá komunita. Čili ne nějaký výjimečný jedinec nadaný mystickým vnuknutím nebo nějakou
velkou morální silou. A myslím si, že tohle je přesně to, co může Chelčický nabídnout současnému anarchismu. Je to právě to jeho pojetí milosti jakožto nenásilné koexistence, jež je ze své podstaty kolektivní a vlastně je to nenásilí ve smyslu fyzickém i právním. A jako takové může fungovat právě a jenom tehdy, když je kolektivně uplatňované. Ovšem, jak už jsem předznamenal, je tady také otázka, co může současný anarchismus nabídnout čtenářům Chelčického díla. Když se podíváme na vývoj anarchistické teorie, tak vidíme jakýsi posun skrze několik fází. Tu první fázi reprezentuje Petr Kropotkin se svým pojetím vzájemné pomoci. Tento pojem je založen vlastně na jakési biologické metaforice, která ho ospravedlňuje, která mu dává vnitřní sílu. Ovšem současný postanarchismus se snaží zbavit těchto z těch biologických základů teorie a praxe vzájemné pomoci a snaží se spíše zdůraznit význam diskurzivity, diskurzivních praktik, které nás vedou k tomu, abychom žili podle principů vzájemné pomoci a vlastně dalších prvků té anarchistické sociální etiky. U Kropotkina jde o to, že vlastně tím faktorem evoluce je vzájemná pomoc. No, že nikoli soupeření. A má na to příklady, vlastně velmi chytrý příklady z přírody, ze sibirských ekosystémů, kde se ukazuje, že je to vzájemná pomoc nejenom mezi příslušníky stejného biologického druhu, ale různých biologických druhů, co umožňuje přežít i v nehostinných podmínkách. No, a toto nejen jako vyvrátí. A to už, no ale právě, že ono se to nevyvrací, jenom to už přestane být použitelný v rámci nějaký třeba akademický debaty, jo, nebo prostě ta myšlenka evoluce v humanitních a sociálních vědách je po nacismu obrovsky problematická. Jo, říct, tohle společenství je evolučně dále než jiné společenství. To prostě je vlastně proti našemu nejenom morálnímu, ale i teoretickému jemnocitu. Takže proto se ta vlna, která se označuje jako postanarchistická, odklání od těchhle z těch čistě biologických základů a přiklání se k nějakým základům diskurzivním, dejme tomu. A i ty se lidi jako Katrin Malabu snaží rozplétat, protože vlastně je to pořád nějaký druh řetězu. Jo? Něco, co sice má osvobozovat lidi v rámci třeba politické aktivity nebo té vzájemné pomoci a spolupráce a solidarity, ale pořád je to nějaká doktrína, jo? Nějaký diskurs, nějaká forma třeba i dobře míněný ideologie. A tudíž je to něco svazujícího, jo? Nějaký řetěz. A Katrin Malabu vlastně pracuje s myšlenkou trhání i těchto diskurzivních ideologických řetězů ve jménu skutečně realizovaný a pochopený vzájemný pomoci. A jo, ta pointa nebo to vyznění mojí přednášky spočívá v tom, že právě na Chelčickém můžeme vidět, jak je to omezující, tohle to diskurzivní myšlení. Že? Přece křesťanství u něj, ta víra funguje jako síť, která má udržet ty ryby pohromadě a je to doktrína, že? Je to otázka nějaký víry, vyznání
A tudíž z toho implicitně jasně vyplývá, že dobrý den, že kdo není křesťan, tak vlastně není schopen pacifismu a nenásilí. Jo? To, co tam jako má Chelčický jasně daný, tak je rozdíl mezi křesťany a pohany. A pohani ty žijou, tvrdí on, opakovaně, explicitně, jenom podle moci. To je to, čemu oni rozumějí. Zatímco my, křesťané, můžeme žít podle moci, stejně jako ostatní, anebo můžeme se opravdu stát následovníky Krista a žít podle milosti, podle lásky k bližnímu a k Bohu. No a to je pořád vlastně nějaká forma svazujícího diskurzu, který je selektivní, že jo? Není to inkluzivní, je to exkluzivní. My, křesťani, jediný máme tady patent na lásku. A takže jo, ta moje argumentace by byla vzít ten směr uvažování, který prezentuje Katrin Malabů, uplatnit ho i na Chelčického a vlastně dekontextualizovat tu praxi milosti a lásky, zbavit jí jejich doktrinárních základů a roztrhnout ten řetěz nebo tu síť víry, aniž by to muselo nějak vlastně nabourávat tu schopnost žít podle lásky. No, takže tohle by bylo nějaký vyznění přednášky. Ovšem, vůči postanarchismu se vymezuje současná francouzská filozofka Catherine Malabou, která jde ještě o krok dál a snaží se tu vzájemnou pomoc chápat mimo všechny biologické či ontologické řetězy, byť by tím řetězem byl třeba jazykový diskurs. Snaží se chápat vzájemnou pomoc zbavenou všech pout. Je to pro ní vlastně osvobozující proces, který je třeba zbavit i těch posledních konceptuálních řetězů. A otázka je, jak vlastně tohle vztáhnout k Chelčickému. Je něco vůbec takového možné u středověkého myslitele? A moje teze zní, že to je nejen možné, ale i nutné. Má-li se Chelčický vymanit z úzce křesťanského diskurzu a stát se skutečně nespoutaným myslitelem pacifismu. Jen tak lze ostatně také pochopit, že pacifismus ke své realizaci nepotřebuje křesťanství, ale že se může autenticky rozvinout třeba na bázi hinduismu. Viz Gandhi a jeho důraz na Bhagavad Gita, jakožto knihu o soucitu. Je tedy třeba zbavit pacifismus jeho úzce konfesijních základů, jakkoliv jsou tyto základy historické nebo historizující. A Chelčickému k tomu vlastně chybí už jenom jeden krok. Všechny předchozí nezbytné kroky již učinil za nás, když odlišil sféru moci od sféry lásky a milosti, když opustil ontologickou argumentaci a spojil se navzdory vší své konceptuální přísnosti s pouhým odkazem na příklady těch, kdo svými životy dokázali, že lze žít podle principu lásky. Tím posledním problémem, který je třeba překonat, je základní metafora víry jakožto sítě. Jak naznačuje již název toho slavného chelčického spisu Sieť věry pravé, víra je sítí. A Chelčický tuto Petrovu síť, do níž jsou chytány ryby, vlastně vidí jako něco, co je ohroženo, co je ohrožováno těmi velrybami, papežem, biskupy a dalšími preláty, kteří trhají síť. Ovšem, když budeme následovat tu směrnici současného anarchismu, tak můžeme jít přesně ještě o krok dál a říci, že právě téhle sítě, téhle dogmatické diskurzivní sítě
je třeba se zbavit, pokud máme vlastně plně rozvinout potenciál toho pacifismu, který Chelčický rozvíjí. No, je to krok k aktivnímu nenásilí a ke svobodě. Je to krok, který nás vlastně může přivést k možnosti chápat ten skutečně postkoloniální význam pacifismu a nenásilí. Ostatně, už jenom když se vrátíme k té metafoře ryb lapených v síti, jo, co je to za svobodu? Jak vůbec můžeme mluvit o svobodě, když tady mluvíme o rybách jatých v síti? To je prostě kontraintuitivní. A vlastně to, co lze vzít z současného anarchismu a z jeho vývoje, je právě zbavit se sítě, roztrhat ji jednou provždy, definitivně, a zůstat jenom u toho základního prvku ostenze, lze žít podle principů nenásilí. Jo, lze žít tak, jako žil Kristus, Gandhi, Mandela, a může tam žít každý. A to je přesně ten způsob argumentace, který je Chelčickému blízký. No, to je ta argumentace, která více než na tresty a násilí s nimi spojené, klade důraz na osobní příklad, který dokáže strhnout ostatní. Zkrátka dobře, a tím už se pomalu dostávám k závěru svého povídání, než otevřeme diskuzi, jsem přesvědčen, že takovýhle krok není krokem jenom k nějaké povrchnosti, bezbřehého synkretismu. Naopak tenhle krok chápu jako přechod na hloubku, jež se odkrývá pod všemi konfesivními rozdíly a půtkami. Nejde tu o to, kdo je lepší křesťan nebo lepší hinduista. Jde tu o hloubku, jež nám umožňuje pochopit, že rozhodnutí nebránit se je možná tím nejbytostnějším způsobem, jak nezradit sám sebe. Je to možnost zůstat sám sebou a nebýt jako ti, kdo sahají k násilí. Právě když nejsme jako ti, kteří žijí v neustálém strachu, tak se ukazuje, kdo skutečně jsme. Objevuje se tu možnost bytostné rezistence vůči moci, rezistence, jež nemůže být přemožena, protože zakládá samotný rozdíl mezi mocí a jejím vnějškem, který moc nikdy není s to pochopit a pojmout. Rezistence vůči moci se tak zároveň ukazuje jako dimenze nepodřízenosti a nepodmanitelnosti. Je to dimenze svobody, jež spočívá právě a pouze v aktivním nenásilí. Není to svoboda garantovaná a tolerovaná mocí, je to svoboda ve smyslu aktivní rezistence těch, kdo nepodléhají moci, protože motivem jejich jednání není strach, ale láska. Oni nám ukazují, že rozhodnutí nebránit se je cestou ke svobodě, jejíž hloubku se teprve musíme učit chápat. Láska je totiž propastí svobody a žádná moc si ji nikdy nepodmaní. Děkuji za pozornost a rád bych tímto otevřel diskuzi. Pacifismus aj anarchiu z pohľadu pedagogiky, lebo ste to spomínali, že vlastne má tam nejaké presahy, že v čom vlastne, alebo ako to vidíte? No ja si myslím, že Chelčický, a není to zase žádná náhoda, jo? A není to ani jenom můj nápad. Chelčický je skutečně myslitelem pedagogiky a dokonale to ilustruje to, že na základech Chelčického díla byla postavena jednota bratrská. To je mimochodem i to, co zdůrazňuje Kautsky, kde celou jednu kapitolu své knize o předchůdcích současného socialismu věnuje právě Chelčickému a jednotě bratrské. A jednota bratrská vlastně měla pedagogickou a misijní činnost vycházející právě z Chelčického myšlenek. Jo, známé jsou ty příběhy moravských bratří, kteří se nechali v Karibiku prodat do otroctví, aby mohli otrokům kázat o Ježíši Kristu. Jo, čili ten osobní příklad, osobní nasazení pro ně bylo
jakýmsi modem vivendi. A myslím si, že tohle všechno brali právě z Chelčického, který k tomu dospěl skrze vlastně ten zdánlivě jednoduchý krok, když odlišil to, co Augustin spojil. Když ostře řekl, buď budeme žít podle lásky a milosti a pak si můžeme říkat křesťané, anebo budeme žít podle moci a pak budeme jako všichni ostatní. A k té moci patří tresty, ať už tělesné nebo psychické, zároveň ochota používat násilí vůči druhým, no, abychom třeba konali dobro, abychom chránili ty slabé v zájmu vlastně nějakého obecného dobra. Ale Chelčický vlastně tady používá tu pedagogiku vlastního příkladu, motivace skrze vlastně zcela jiný způsob nejenom myšlení, ale i cítění. Když bych to měl nějak ilustrovat, tak bych to srovnal třeba s Bergsonovým rozlišením dvou druhů společnosti, kde je společenství uzavřené a společenství otevřené. To uzavřené společenství bojuje o své přežití, prosperitu, obecné dobro na úkor ostatních, protože zdrojů je málo. Ale společenství otevřené, říká Bergson, ve dvojím zdroji morálky a náboženství, žije podle jiného principu, podle principu lásky a vlastně to, co tam platí, je právě ten strhující příklad charismatických jedinců, kteří ukážou, že lze žít také jinak. Takže v tomhle smyslu bych se nebál mluvit o pedagogice, která jde skutečně do hloubky. A přesně si můžeme položit tu otázku, jak lze někoho naučit lásce. No, bitím a tresty asi ne. A to, co tady funguje, je přesně ve vztahu k dětem, ale i ve vztahu k druhým lidem, ten osobní příklad. Takže v tomhle smyslu si myslím, že Chelčický, a nejenom Komenský, ale právě Chelčický, je tady revolučním myslitelem. Takový centrum svatého Lindharta v Chelčicích, který funguje vlastně jako nezisková organizace, mají tam vlastně takový denní stacionář pro děti s autismem, který hraje velmi důležitou roli v rámci Českobudějovického kraje a pomáhá opravdu rodinám zásadním způsobem. Je tam nádherná komunita lidí kolem toho a vedle toho vím, že třeba v Brně je parta mladých anarchistů, kteří se snaží žít podle myšlenek Petra Chelčického. No, ale jinak ani v české společnosti Chelčický nehraje nějakou určující roli a spíš je to jméno, který teda z doslechu Češi znají, ale že by někdo se podle jeho myšlenek dneska řídil, to se nedá říct ani při sebevyšší míře optimismu. Já bych možná měl nějakou otázku. A teda si těž naznačil tu dualitu mezi láskou, respektive tak, jako nás vlastně učí Chelčický, alebo žít v podstatě jako keby podle nějakého zákona. A hovoril si na začátku prednášky, že Chelčického myslení je nějakou, alebo může být nějakou inspiráciou pro současnou dobu a pro řešení aktuálních otázok. Nám právě mě by zajímalo vlastně to, jakým způsobem bychom se věděli či už z jeho teorie, alebo z jeho anarchistickým pohľadom vlastne na ten verejný priestor, politický priestor, kultúrny priestor, v podstate ako zamysleť, a čím sme sa mohli inšpirovať pri dnešnom globalizujúcom sa svete, kde je vlastne diverzita tých náboženstiev, hodnot, a že či vlastne je tam možnosť nejakým spôsobom dôjsť práve k tomu zmiereniu. Pretože aj tie koncepty lásky v rôznych náboženstvách, v rôznych kultúrach sú rozdielne, takže či vlastne je tam možné rátať s tou diverzitou tých hodnot, ktoré vychádzajú z tých rôznych kultúrnych kontextov a pretože stále sa hýbem v tej dualite. Že ako by sme sa mohli proste inšpirovať? To je skvelá, ale složitá otázka. Takže ja bych ji rozdelil, tú odpoveď, do dvou fází. Jo? A ta první, ta už tady zazněla. A to je nenásilí ako heuristický nástroj. Jo? Nenásilí nám umožní primárně získat odstup od toho, jak funguje naše společnost,
a uvidět se jakoby zvnějšku. A když mluvím o nenásilí, tak bych se ho nebál myslet skutečně radikálně. Můžeme si vzpomenout třeba na Benjaminův esej ke kritice násilí, kde vlastně rozlišuje násilí zákony kladoucí a zákony udržující a na závěr mluví o jakémsi božském násilí, ale vlastně chybí tam ta perspektiva nenásilí, kterou Chelčický drží velmi ostře, ale jo, ta jedna z myšlenek toho mého dnešního povídání je právě to, že abychom si vůbec uvědomili, jo, do jaké míry je naše chování, myšlení prostoupeno násilím, tak potřebujeme nějaký kritický odstup. Aby jsme si uvědomili, že není nutné se vlastně dopouštět násilí na druhých ve jménu pravdy. Můžeme si uvědomit, že i to, že žijeme v nějakém právním řádu, předpokládá násilí. To je velmi anarchistická myšlenka. Ale můžeme si také uvědomit, abych tady střílel do vlastních řad, do jaké míry je akademický život prostoupen mocí a násilím. No, akademický život na univerzitách, v akademiích věd je spojen s velkou sociální hierarchií, je spojen se mocenskými privilegii, která někteří mají a některým se jich nedostává. Takže se můžeme, a Chelčický tohle mimochodem dělá naprosto explicitně v spisu o světě věry pravé, kde říká, středověké univerzity nemají s milostí a láskou vůbec nic společného. Ty žijí podle principu moci. A evidentně to platí i dnes. A můžeme se zase jenom v rámci nějakého Gedanken experimentu zamyslet nad tím, jaké by to bylo mít univerzitní a akademické instituce, které by fungovaly skutečně na principu rovnosti, lásky, vzájemnosti, vzájemné pomoci, kde by se všichni mohli cítit bezpečně, inkluzivně, jo? A ne vlastně to prostředí akademického života, jak ho známe dnes, selektivní, hierarchické, naplněné mocenskými technikami, které jsou samozřejmě zneužitelné a tak dále. A tohle si myslím, že je už samo o sobě velmi mnoho. A pak je tady ta druhá rovina, skutečně nějakých praktik aktivního nenásilí, občanské neposlušnosti, odporu vůči moci, které jsou historicky doložené, které jsou vyzkoušené a můžeme je najít nejenom u takových velikánů světové politiky, jako byl Gandhi a jeho formy občanského protestu, ale můžeme je najít i u teoretiků, jako byl, a vlastně sám to také praktikoval, jako byl David Henry Thoreau. No, základní rozhodnutí neplatit daně ve finále rozloží jakýkoliv stát. Jestliže stát vede nespravedlivou válku, tak občané, a Thoreau to udělal a šel si za to sednout do vězení, občané mají možnost se rozhodnout k radikální neposlušnosti, přestat platit daně a ten stát do roka a do dne skončí. Čili ty techniky, taktiky občanské neposlušnosti mohou být nesmírně efektivní a myslím si, že právě nejsou postavené ani na nějakém privilegiu intelektu nebo vzdělání a mohu tady uvést další příklad takovéhle nenásilné strategie, kterému jsem se věnoval i jako zúčastněný pozorovatel a to je vlastně masová emigrace Romů z Čech, Slovenska a Maďarska do Kanady a dalších západoevropských zemí, kde žádali o politický azyl. No, to vlastně vzniklo jakoby mimochodem samovolně
ale ukázalo se, že je to nesmírně efektivní subverzivní strategie, která vedla k tomu, že do té doby neviditelní Romové pro stát, protože se naprostá většina Romů nehlásila k romské národnosti, chtěli splynout s majoritou, tak v momentu, kdy v Anglii žádali o politický azyl, tak se museli zviditelnit, museli udělat tu deklaraci, já jsem Rom, jsem diskriminován, pronásledován ve své zemi a žádám tady z těchto důvodů o politický azyl. A tahle čísla v době, kdy Česká republika, Slovensko a Maďarsko žádali o připojení do Evropské unie, fungovala jako politický dynamit, vyvolala obrovský mezinárodní skandál. A jakoby mimochodem se tady na scéně objevila naprosto nenásilná, subverzivní, podle mého názoru geniální strategie odporu vůči moci. A jenom když bychom si chtěli představit, jak je taková strategie účinná, tak si pomysleme, jaké by to bylo, kdyby dnes Afroameričané ve Spojených státech začali masově utíkat do Kanady nebo do zemí Evropské unie a žádali tam o politický azyl, protože jsou ve své zemi zabíjeni policajty, diskriminováni a jsou tam občany druhé kategorie. Nepochybně to mají podle mezinárodních konvencí právo minimálně o to požádat, ale ta čísla, jakmile by se to stalo masovým fenoménem, by byla pro Spojené státy naprosto vlastně zahambující a vyvolalo by to nepochybně mezinárodní skandál, který by zase Spojené státy donutil nějak reagovat. Čili myslím si, že to není nějaký přehnaný optimismus tvrdit, že tady nejde o dědictví křesťanského pacifismu, tady nejde o nějaké subtilní vlastně učenecké debaty nebo ušlechtilé myšlenky a la Tolstoj a jeho spis Království boží v nás. Ale jde o vlastně to, co by Michel Foucault nazval transverzálními strategiemi odporu vůči moci, které, jako se v mnoha případech ukázalo, mohou mít a také mají nenásilnou funkci a prostě ukazují vnějšek nějakého státního systému s jeho hierarchií, s jeho bezpečnostními pojistkami a nutí nás minimálně se snažit ten vnějšek nějak konceptualizovat. Takže tady záměrně bych tu odpověď nechal otevřenou pro další možnosti, o kterých třeba ani nevím a určitě nevím. A právě bych tam nechal inspiraci jinými kulturami, celým tím kontextem boje proti kolonialismu, eurocentrismu, kde nepochybně jsou obrovské možnosti inspirace i pro nás, Evropa. Dává to takhle smysl? Ano. Já chápem, že ty myšlenky jsou důležité, je se o čem opřít. A na konci dňa si musím potom povedať sami pred sebou, som ja pacifista. A moja otázka je, ste vy pacifista? No to je samozřejmě velmi složitá otázka, protože když čteme Chelčického, tak to rozhodnutí je skutečně takhle dramatický, protože žít podle milosti by znamenalo opravdu rezignovat i na tu možnost bránit se před soudem, když mi někdo na katastru nemovitostí sebere byt. Jo, nebo bránit fyzicky svoji ženu a děti. A pacifista by prostě k násilí nesáhl, raději by se na to díval. A to je skutečně šílená pozice. A tady si nejsem jistý, že bych dokázal jít takhle daleko. A na druhou stranu si myslím, že tam je pořád ještě prostor pro pacifismus, který by Chelčický dokázal přijmout. A to je pacifismus útěku. No, útěk jako poslední možnost zachránit
svůj život, život blízkých, to je něco, co sice Chelčický netematizuje, ale myslím si, že tohle je slučitelné s pacifismem a i na té úplně nejběžnější nebo dokonce biologické rovině je to nenásilný způsob, jak zachránit svůj život a životy svých blízkých. No, takže v tomhle ohledu, když bych měl tu možnost využít i té možnosti útěku, tak jsem pacifista. Ale je to přesně, jo? Je to pozice, kde to lze těžko jako z nějaké vyvýšené, blahosklonné perspektivy někomu doporučovat a vnucovat. Prostě tady, a myslím si, že to přesně ukazuje ta polemika mezi Chelčickým a Augustinem. Tady máme dvě obrovsky silné koncepce a je ve finále těžké jednu vyvrátit, protože ve finále to stojí na důvodech srdce nebo nějakého vnitřního nastavení. A Augustinově pozici naprosto dobře rozumím. Byť si ale myslím, že má nějaké svoje limity. Z dnešní perspektivy, z hlediska našeho jemnocitu, kdy se bavíme o tom, že nejenom tělesné tresty, ale jakékoliv tresty prostě v pedagogice nemají mít místo. A pro Augustina to je nezbytná součást toho procesu péče o duši. Takže abych řekl na jasnou otázku, přímá odpověď, jsem pacifista, pokud mi dovolíte utíct, až po mně půjdou. A ještě mám takovou, napadlo tedy v té době někoho, že ten pacifismus by mal stěhat až k tomu neubližovat zvěratám? Ne, nevím o tom. Nevím o tom. Myslím si, že už to, co říkal Chelčický, bylo hodně, jo, ve středověku odmítat trest smrti, hierarchické uspořádání společnosti a vůbec jakékoliv používání násilí, to byla extrémní pozice, ale u Chelčického bychom to sotva hledali, protože jeho ideálem byly právě malé zemědělské komunity. On velmi tvrdě kritizoval život ve městech. Už jenom, když si představíme středověké město, dneska jsme byli s dětmi se podívat v Levoči, tak vidíte ty hradby. No, středověké město má hradby, je oddělené od vnějšku, aby mohlo své občany efektivně chránit. A zároveň předpokládá, že až přijde nepřítel, tak občané na ty hradby půjdou a budou nasazovat svoje životy pro obecné blaho a obecné dobro. Čili středověké město je obehnáno hradbami, což je pro Chelčického kořen všeho zla. Je to nejenom oddělení od ostatních, ale je to právě i akt násilí. A Chelčický ve spise o světi věry pravé říká, město je od Kaina. No, prvním zakladatelem města byl Kain, poté, co se dopustil zločinu a ještě v něm pokračoval, když vlastně založil město a loupil majetky jiných a shromažďoval bohatství. A všechna další města, která vznikla, tuhle genetickou výbavu mají. A proti tomu staví Chelčický právě ty malé zemědělské komunity a nepochybně k tomu tehdy patřilo i to využívání zvířat a zabíjení zvířat, byť samozřejmě úplně jiným v jiném režimu než dnešní průmyslové zabíjení zvířat. Takže takhle. Jo, zrovna, když jsme sem jeli do Prešova, tak jsem viděl plakáty ještě z voleb. Jo? A já jsem si nevšiml, který to byl politik, ale měl tam heslo Verný Slovensku. Jo, a to je prostě dokonalý příklad toho jako partikulárního myšlení.
To je příklad toho, že ostatní mě nezajímají. Mě nezajímá, co je mimo Slovensko. Mě zajímá jenom Slovensko a nějaký uprchlíci, nebo co se děje v okolních státech, mě může být ukradený. Ale myslím si, že právě takováhle forma nacionalismu by sama o sobě nemohla fungovat, kdyby tam právě nebylo nějaký kolektivní trauma. No. A toho bohužel ty politici velmi dobře umějí zneužít. A vlastně, jo, když se bavíme o těch nadějích, jo, pro nějakou deeskalaci na Blízkém východě, tak tam bych jako si ohřál polívčičku a připomenul ten svůj příspěvek do sborníku, který jsme připravili s Katrin Malabu, Unchaining Solidarity, on Mutual Aid in Dialogue with Katrin Malabu, kde jsem právě přispěl článkem, ve kterým jsem se pokusil zamyslet právě nad tím, proč lidi nežijou v rámci vzájemné pomoci. A ta moje základní teze zní, že to je vlastně samo o sobě těžko pochopitelný, protože ta vzájemná pomoc přináší obrovské výhody všem zúčastněným, ale že ten důvod spočívá v nějakým kolektivním traumatu, buď individuálním, ale především v kolektivním traumatu, který vede buď k atomizaci společnosti, nebo naopak k vytváření nějakých kolektivních entit, který charakterizuje to, co Martin Buber označuje kolektivním sobectvím. No, to je nějaký exkluzivní skupiny postavený vlastně na buď třídních, nebo etnických, nebo ideových principech. A tyhle skupiny jsou potom nejenom sobecký, ale především antagonistický vůči jiným skupinám. Takže tam je potom na základě těchto skupin možná jenom nějaká forma konfrontace. No, nikoli mírový soužití a vzájemná pomoc. Takže si myslím, že to, co by pomohlo i třeba na Blízkém východě, ale vlastně ve všech podobných situacích, je nejprve vytvoření nějakého bezpečného prostředí, dosažení toho, co se nazývá transitory justice, to neznamená dokonalá spravedlnost, ale třeba jenom nějaká provizorní spravedlnost, která může znamenat jenom pojmenování nespravedlnosti, jo, jenom pojmenování zločinu. Ale aby to zaznělo nahlas, že zločin je zločin a nespravedlnost je nespravedlnost. Takže teprve, když se vytvoří takovýhle bezpečný prostředí a nastolí se transitory justice, tak lze potom tu situaci deeskalovat a umožnit právě třeba vzájemnou pomoc mezi lidmi z různých skupin. A to si myslím, že je vlastně jediná cesta, jak by to mohlo na tom Blízkém východě nebo jinde fungovat. Protože pokud to budou jenom nějaký generální plány, tak tam pořád zůstane to starý trauma. No, a ať už je to trauma Shoah nebo trauma Nakby, tak to trauma vlastně má obrovský politický potenciál, který politický lídři, ať už je to Netanyahu nebo Hamas, zneužijou. Jo? A to, co mě potom zajímá, to, co mně přijde jako důležitý a to, co nám pořád chybí, je nějaká politika, která bude detraumatizující.
která nebude jenom generovat nový traumata, ale my potřebujeme politiku, která bude traumata léčit a vlastně bude ty uzavřený tribální nebo ideologický komunity otevírat vnějšku a umožňovat vzájemnou pomoc inkluzivní, jo, ne exkluzivní. No, Chomsky se taky považuje za anarchistu, ale myslím si, že je to trošku jiný směr anarchismu, než představuje právě ten David Graeber. Vlastně, teď vy jste vydali krásný sborník o prekarizaci, do kterého přispěl Andrej Grubačič, to je spolupracovník Davida Graebera. A ta prekarizace, to je vlastně jeden z klíčových pojmů, se kterým David Graeber pracuje. Jeho knížka Bullshit Jobs je nesmírně vlivná a ukazuje právě mimo jiný tohle, ten fenomén pozdního kapitalismu. Takže každýho, koho to zajímá, bych odkázal na titul On the Shores of Civility,